Takže čau, bou. Já jsem Jindra, chtěl bych vám ukázat, jak slovně repovat. Takže třeba vymyslíte Jindra, douša, bouša. Jindra, pindra, douša, houša. Jo? A pak jenom takhle repujete. A zvukově neumím moc repovat, já vám to ukážu. A takže bych chtěl vymyslet svůj úplně první rap. Já tím o tom budu přemýšlet. Kontrol. Jindra, douša. Mosti, to jsou k nám kosti. Popelnice, to je malá kukelnice. Hrajeme mostala. Oh yeah. Videa natáčím. To mi natáčím. Zombie, malý zombie. Tutoriál, malého lia. Hrajeme hry demo. Postal. Malý hostal. Takže to byl můj srovný rap a ještě tomu jste to měli takový to. Tak to mě to napadlo, nemusí. Takže jsem se naučil ten zvukový rap trochu, ale já neumím ten rap s tou pusou zakrytou, já umím jenom ten zvenku. Já umím jenom ten normální jako. Já umím prostě zakrývat tou rukou ten rap, takže takže takhle se rapuji. A jestli chcete naučit ten slovní rap, tak dáte jenom p. A já jsem to prostě poslal, takže já se s váma loučím, zatím čau.